Takže vám se podařilo získat první medaili mezi dospělými. Jak si užíváte ten humbuk, který je s tím spojený? Užívám si to určitě, já jsem na to čekal strašně dlouho a po těch čtvrtých a pátých míst je to úžasný. Já jsem rád, že jsem to prolomil, ale doufám, že na to budu navazovat i další závody. Vlastně svoji první velkou medaili jste získal před 3 lety na mistrovství Evropy do 23 let. Dají se ty pocity dnešní a ty tehdejší nějakým způsobem srovnat? To se nedá určitě srovnat, přece jenom to je jakoby ta mladší kategorie, nejsou tam ty top atleti, kteří v Evropě jsou, takže tohle je úplně něco jiného a je to super. Váš mobil a určitě i sociální sítě zaplavili tuny gratulací. Stihli jste si je všechny už přečíst, která se vám líbá nejvíc? Teď si nespomínám. Těch gratulací bylo hrozně moc a smysl to bylo dost podobný všechno. Potěší to, určitě to potěší, no. A když se vrátíme k samotnému závodu, tak blíží se olympiáda a některé ty disciplíny byly ve vašem podání hodně dobré, některé byly trochu horší. Na čem nejvíc zapracovat směrem k Riu? Musím zlepšit první den, určitě. Já jsem byl na 11. místě po prvním dnu a to se mi hodně nepovedla dálka a výška, ty skoky mě opravdu zradily. A ten druhý den byl super, ten bych chtěl, kdybych takhle udělal v Riu, tak bych byl spokojený, ale ten první den musím hodně zlepšit. No a cítím rezervu třeba 200-300 bodů v celém víceboji, takže si myslím, že vzhledem k Riu je to super, no, když zlepším ten první den. A jak se do Jižní Ameriky těšíte a s jakými cíly a očekávání tam pojedete? Chtěl bych určitě být do finále, do 8. místa na olympiádě, na své první olympiádě by to byl neskutečný úspěch. Myslím si, že na to mám, když se všechno povede, zůstanu zdravý, což je základ. Teďka budeme už jenom ladit, ten 10 bojů byl nejlepší trénink a uvidíme.